Chitayamapistam staptam yena bhutale Sramrupakadam dadati sapalantikam Vandeham Shiv Shivda Padkamalam Shivgom Vaishnavam Sam Shivupam Charichatam Sakanaragnatam Pitam Tam Sachivam Sadvaitam Sapadutam Parjana Saitam Sukrishnastanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sankanalita Shivshakam Pitam Sham He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Tyatpate Karupesha Kapka Kanta Andakanta Namastate Tapta Kanchana Kaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhana Sutadevi Pranamama Haripriya Pankha Kalpta Vishaka Kripa Sindhu Vishnath Padma Bhanabhyo Vaishnavyo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare Namo Vishnupadaya Krishna Vastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharni Nirvishesha Sunyavadi Paskachai Desatarani Srila Prabhupada Ki Jai. So we continue with our seminar, The Lord in the Heart. In the Srimad Bhagavatam, in the second canto, 10th chapter, Srila Sukadev Goswami explains there are three kinds of persons. The Adhyatmika person, the Adhidevika person, and the Adhibhautika person. The Adhyatmika person is the soul who identifies with the body, who experiences the body. And that Adhyatmika person has acquired these material senses. Although he is different from them. But, then the Adhibhautika person, that Acharyas explain, the Adhibhautika person is the person we see on our eye, on the surface of our eyeballs. What we see with our eyes, the person we see with the eyes. And the Adhidevika person is the demigods, who controls the senses and the body. These three persons, they are interdependent. Like we see with the eyes, right? But to see with the eyes, you need light. Light comes from the sun god. But without light, the eyes are useless. So it's dependent on light. So the eyes and the sunlight and the sun, they are interdependent. So Srila Prabhupada asked the question in the purport,
who made them interdependent, Jo, Prabhupád se ve depending významu, on each other. jo, Prabhupád se ve významu ptá otázku, kdo to zařídil, že tyto tři osoby jsou navzájem propojeny. That it's a supercell. Je to na duši. The supercell makes them interdependent. Ta duše způsobuje tu jejich vzájemnou závislost. And as in 2:10 further explains, A to je ten verš 2.10.10, tam je dále vysvětleno. after analysis of the living entities and the Supreme Lord Paramatma, the independent, after analysis of the living entity and the Supreme Lord Paramatma. Po analýze živé bytosti a nejvyššího pána Paramatmy. So the Paramatma is called the independent source of all love, of all other living beings. Paramatma je nezávislý zdroj všech ostatních živých bytostí. So the living entity is always dependent on other living entities. Živé bytosti jsou neustále závislé na jiných živých bytostech. Cannot exist with other living entities. Nemůžou existovat bez jiných živých bytostí. Like we are dependent on the demigod of the light. Jako my závisíme na polobohu, který dává světlo. But Paramatma is independent. Ale Paramatma je nezávislá. Is independent from all other living entities. Je nezávislá na všech ostatních živých bytostech. Further. Previous purpose. Just a moment. So the living entities are always controlled. Živé bytosti jsou vždy ovládané. It's under other controllers. Jinými vládci. And the example is given here. The sun controls the power of our vision. Je tady příklad. Slunce ovládá sílu našeho zraku. We can see the sun because the sun has its body. My můžeme vidět slunce, protože slunce má své tělo. And the sunlight is useful only because we have eyes. A sluneční světlo je užitečné jenom proto, že my máme oči. If we don't have eyes, the sunlight is useless. Kdyby jsme neměli oči, tak sluneční světlo by bylo na nic. And without the sunlight, the eyes are useless. A zase bez slunečního světla oči jsou na nic. Thus, they are interdependent. Tak jsou závislé na sobě. None of them is independent. Ani jeden z nich není nezávislý. So the question is, who made them interdependent? Takže otázka zní, kdo je udělal na sobě závislými. So, and this is logic. One who has made such a relationship of interdependence must be ultimately completely independent. Podle této logiky, ten, kdo udělal tyto věci navzájem závislé, ta osoba musí být zcela nezávislá. So the ultimate source of all interdependence, so the one who made them interdependent, is Paramatma, the supersoul. Takže ten konečný zdroj toho, kdo je udělal závislým, je Paramatma, na duši. The supersoul is not dependent on anything else. Na duši, která nezávisí na ničem jiném. The supersoul is only dependent on itself. Na duši pouze závisí na self.
only self. Yeah. Na duše pouze závisí na sobě. Yeah. And because he's only dependent on himself, therefore he's the shelter of everyone else. Závisí jenom sám na sobě, proto je útočiště všech. So Paramatma is a shelter of everyone else. Paramatma je útočištěm všech ostatních. But above Paramatma is Purushottam, the Supreme Person. Ale nad Paramatmou je Purushottam, nejvyšší osoba. And the Supreme Person is the source of Paramatma also. A nejvyšší osoba je zároveň zdroj Paramatmy. So Krishna says in Bhagavad Gita 15:18, Krishna říká v Bhagavad Gita 15:18, is Purushottam. že je Purushottam. What's the title of the 15th chapter of the Jak Gita? se nazývá 15. kapitola Purushottam Yoga, yeah. Purushottam Yoga. And at the end of the 15th chapter, the last 5 verses, A posledních 5 veršů z 15. kapitoly they give a summary of the Vedanta Sutra. dává shrnutí Vedanta Sutry. The first verse says, there is the conditioned and the liberated soul. A první z těch veršů říká, že existují podmíněné a osvobozené duše. 2 kinds of souls. 2 druhy duší. The next verse, Krishna says, I'm above. I'm controlling the liberated and the conditioned soul. Both. I'm above. A v další verši Krishna říká, já jsem vládcem jak těch osvobozených, tak podměných duší. Já jsem vládcem všech. So therefore, Krishna explains in these verses that there is Supreme Lord, there is the living entity, and they have a relationship. Takže Krishna vysvětluje v těch verších, že existuje nejvyšší pán, živá bytost a oni mají vztah. And one should engage in that relationship. My bychom se měli v tomto vztahu zaměstnat. So the first is Sambandha Jnana, understanding who we are. Takže nejdříve je Sambandha Jnana, pochopit, kdo my jsme. Who Krishna is, who we are. Kdo je Krishna, kdo jsme my. And what our relationship is. A jaký je náš vztah. Then engage in that relationship. Potom se v tom vztahu zaměstnat. And then the last verse describes prayojan, the goal of attaining the Supreme. A potom ten poslední verš popisuje prayojan, ten cíl, dosažení nejvyššího. So the individual soul is dependent on the super soul. Individuální duše závisí na duši. In the first evening, we explained in so many ways how we are dependent on the super soul. První den jsme vysvětlili na způsoby, jakým způsobem závisíme na duši. Someone can remember some verses or Někdo si pamatuje points that we made in the first evening. někdo si pamatuje nějaké verše, nějaké body. Yeah, practically the super soul is controller of material nature, and the super soul does everything in this world, controls material nature. Na duše je vládce hmotné přírody a dělá všechno v tomto světě, vládne v tom světě. And the living entity who thinks himself the doer, that he does everything, is a fool. A živá bytost, která si myslí, že je vládcem a všechno vykonává, tak je hloupá. What's the name of fool in Sanskrit? Jak se řekne hlupák v sanskritu? Muda, yeah. Be muda, special fool. Mudha a on je vymůdá, speciální hlupák.
But further, but Ishvara Sarvabhutma Vishayana Tishtibhamayam Samabhutam Yantrutanima. I'm sitting in everyone's heart, Já sedím v srdci všech and I'm conducting the wanderings of all living entities a řídím putování všech živých bytostí, who are seated in a machine of material energy, made of material energy. které jsou usazeny ve stroji vytvořeném hmotou energií. Other verses? Další verše. Matek smrti ಧ್ಯಾನ. Okay, Sarvasyam Vedishatam Shanapishti Mitishvas Smiti Jnanam Apam Sam. And I'm sitting in everyone's heart for me comes from immense knowledge and forgetfulness. Já sídlím v srdci všech a ode mě pochází inteligence, paměť a zapomnění. That other ways we can remember that Krishna. Yeah. Upadrashta Namantacha. Upadrashta, the overseer. Potom je Upadrashta, ten, kdo dohlíží. Anumantam, permitter. A Anumanta schvalovatel. Krishna is an overseer. He takes in account all our actions. Krishna dohlíží a zaznamenává si všechny naše činy. What is the karmic reaction for killing a cow? Jaká je karmická reakce za zabití krávy? Hairs on, yeah. Taking as much births as there are hairs on the cow, or hairs on the body of the cow. Znamená, že se musí narodit tolikrát, kolik má kráva chlupu na těle. That's a big reaction. To je obrovská reakce. How long does it take to kill a cow? Jak dlouho zabere zabít krávu? 20 minutes. 20 minut. In 20 minutes you make karma for millions of births. Na 20 minut si uděláš karmu na miliony zrození. Krishna takes note of that. Is Upadrashta, is overseer. Krishna si to zaznamenává, je Upadrashta, on dohlíží. We went to millions of births. Jsme prošli miliony zrození. For each of us, Krishna knows all these births and what we have done exactly. A Krishna zná všechny ty naše minulá zrození a ví přesně, co jsme udělali. Yeah, that's quite an intelligence. To je docela dobrá inteligence. It's unlimited potency. On má neomezenou energii. And he's the permitter. On nám dovoluje věci. He's going to decide which reaction you get when. On rozhoduje, kterou reakci kdy dostanete. So if you have ever eaten meat in your life, Jste někdy v životě jedli maso? serious reaction. To jsou vážné reakce. And if you have done good things, you get good reactions. Jste dělali dobré věci, dostanete dobré reakce. But Krishna, as a super soul, is deciding as a permitter when you get which reaction. Ale Krishna jako na duše, jako schvalovatel, tak rozhoduje, kdy kterou reakci dostanete. That's interesting. To je zajímavé. And, so we are always dependent. My neustále závisíme. We forget our previous lives. Zapomněli jsme na naše minulá zrození. But Krishna does not forget. Krishna nezapomíná. He's always in the transcendental position. Je neustále v transcendentální postavení. That we may
be forgetful about the many births we had. My jsme možná zapomněli na mnoho zrození, které jsme měli. But Krishna is not forgetful. Krishna nezapomněl. When Arjuna said to Krishna in Bhagavad Gita, Když Arjuna řekl Krishnovi Bhagavad Gita, you told Bhagavad Gita to the sun god 120 million years ago. jsi vyprávěl Bhagavad Gita Bohu Slunce před 120 miliony let. But how is it possible Ale jak je to možné? that we took practically birth together? To se prakticky narodili ve stejné době. Prabhupada writes in the purport, Prabhupada píše ve významu, 120 billion years ago, when Krishna spoke Bhagavad Gita to the sun god, před 120 miliony let, když pan Krishna vyslovil Bhagavad Gita Bohu Slunce. Arjuna was also there, Tak Arjuna tam byl přítomný také, but in another capacity. ale v jiné kapacitě. Can you go with a human body to the sun? Můžete se dostat s lidským tělem na slunce? No way. Nejde to. Because we have a body made like this earth. My máme tělo převážně ze země. 60% of the earth is covered with water. 60% té země je pokryto vodou. So this body is made of more or less 60% water, like the planet. Toto tělo je podobně jako planeta, vytvořeno asi 60% vody. Because it's made from food coming from the earth. Je to vytvořeno z jídla, které pochází ze země. So therefore we have to live. We can live on this earth. Proto můžeme na této zemi žít. Like birds can live fly in the sky. Jako ptáci můžou létat ve vzduchu. Fish has a body to live in the water. A ryby mají tělo, že můžou žít ve vodě. So we learn from the Vedas that there are also bodies made of fire. Takže z Véd se dozvídáme, že existují i těla vytvořená z ohně. So Arjuna had a body of fire. Arjuna měl tělo z ohně. He was also there. Byl tam taky přítomný. Yeah. So yes, this is, we are dependent My jsme závislí on the super soul. na duši. So the super soul can help us to be conditioned in this world. Na duše nám může pomoci, abychom byli podmíněni v tomto světě. But the super soul can also guide us towards liberation. Ale na duše nás může též vést k osvobození. The super soul gives us instructions for liberation from within the heart. Na duše nám dává pokyny ze srdce, proto abychom se mohli osvobodit. Krishna consciousness, Srila Prabhupada says, is following the dictations of the super soul. Prabhupada říká, že vědomí Krishny znamená následovat to, co nám diktuje na duši. Yeah. Like I said yesterday, Srila Prabhupada, he said, yes, I did not write these books. Krishna dictated personally these books to me. Only in the heart. Prabhupada řekl, že já jsem nepsal moje knihy. Krishna osobně mi je diktoval. So these are not my books, Srila Prabhupada. Prabhupada říká, to nejsou moje knihy. They are written by Krishna. Jsou napsané Krishnou. What's the proof? Jak je důkaz? Sometimes Prabhupada was reading his own books. Někdy Prabhupada četl své vlastní knihy. Who reads his own books? Kdo čte své vlastní knihy? No, this knowledge is coming from Krishna. Ne, toto poznání pochází od Krishny. He had direct contact with us. On měl přímý kontakt na duši. But
our heart is impure, we cannot have contact with the super soul. Ale naše srdce je nečisté, my nemůžeme mít kontakt s duší. Unless we come to the Brahman platform, Brahma Bhuta, we cannot feel this soul because our heart is covered. Pokud se nedostaneme na úroveň Brahma Bhuta, na úroveň osvobození, tak nemůžeme mít kontakt s duší. Naše srdce je pokryto. But Srila Prabhupada explains in a lecture on Nectar of Instruction, text 8, how we can come to the super soul realization within the heart. Srila Prabhupada v jedné lekci z Nektaru pokynu verš 8 vysvětluje, jak můžeme přijít do kontaktu s duší v srdci. Vishwanath Chakravarti Thakur explains the process of Krishna consciousness as having 9 stages from Shraddha to Prema. Chakravarti vysvětluje, že proces oddané služby má 9 stádií od Shraddhy k Prémě. So the first stage is Shraddha, one has some faith. První stádium je Shraddha, že máme nějakou víru. Then Sadhu Sangha, one associates with devotees. Sadhu Sangha začneme se družovat s oddanými. And accepts a spiritual master. Přijmeme duchovního mistra. And learns from the devotees. Naučíme se od oddaných. He learns from the devotees how to engage in devotional service. Učíme se, jak se zaměstnat oddanou službou. That's called bhajana kriya. To se říká bhajana kriya. When the bhajana kriya becomes steady, a když bhajana kriya se upevní and we have a change of heart, a došlo ke změně srdce, we start to give up our offensive mentality. tak začínáme se vzdávat přesukářské mentality. Then anartha-nivritti starts after a few years. Tak po několika letech začíná úroveň anartha-nivritti. Then after 30-40 years, Potom asi po 30-40 letech most of the dirt of the heart is removed. začíná to té špíny srdci odstranění. Then we come to Nishtha. Tak se dostaneme na úroveň ništa. It's a platform of liberation. To je úroveň osvobození. The platform of Brahman realization. Úroveň realizace Brahman. And then if one wants to think of Krishna, one thinks of Krishna and can constantly think on Krishna. Potom, když člověk chce vzpomínat na Krishnu, tak může na ní vzpomínat neustále. Then after that it goes much quicker. A poté už všechno jde mnohem rychleji. You become attracted to Krishna. Stanete se přitahováni ke Krishnovi. And your attraction becomes spontaneous. A to přitažlivost bude spontánní. You have param dristvani vartate, the higher taste. Máte už vyšší chuť. And you become like an iron which is attracted by magnet. A jste jako železo přitahované magnetem. And you get ruchi taste. A získáte ruči, chuť. Ruchi taste for the holy, chanting of the holy name. Chuť pro zpívání svatého jména. And then surely you come to Ashakti. Potom postupně přijdete na úroveň Asakti. Ashakti is the stage of Paramatma realization. Asakti je úroveň realizace Paramáty. Prabhupada says in this lecture, we have all a television set in the heart. Prabhupada říká v přednášce, že my všichni máme v srdci televizi. But the television set is now broken. Ale ta televize je teď rozbitá. You have to repair it. Musíme ji spravit. And now, how is it repaired? A jak se dá opravit? Well, he gives a lecture on the text 8 of Nectar of Instruction. On tam dává tu lekci na sloku 8 z Nektaru pokynu. First says is Paranadasa. One must accept the holy name as non-different from Krishna. Takže první stádium je Varanadacha, kde musíme přijmout svaté jméno, že se neliší od Krishny. Like overcomes all the offenses against the holy name. And Znamená, one že accepts the holy name.
přijme svaté jméno a překoná všechny přestupky. And then one goes to 5 phases of smarana vasta. Potom prochází 5 stády smarana avastha. In the beginning, you chant the holy name and you remember Krishna sometimes, sometimes not. Na začátku zpíváte svaté jméno, někdy vzpomínáte na Kršnu a někdy ne. And then gradually, the period you remember Krishna A potom postupně ta doba, po kterou vzpomínáte na Kršnu, period you remember Krishna constantly becomes longer. tak ta perioda toho vzpomínání se prodlužuje. And the periods you forget Krishna becomes short. A ten čas, kdy na Kršnu zapomínáte, se zkracuje. And then at a certain moment, the remembrance becomes constant. A potom v jednom okamžiku to vzpomínání je konstantní. Factually, that is also the Brahma Buddha platform. Toto je taky úroveň Brahma Buddha. Then you can constantly think of Krishna. Můžete neustále myslet na Kršnu. Your remembrance of Krishna becomes uninterrupted. Vzpomínání na Kršnu je nepřerušované. And then it becomes deeper. Pak se to prohloubí. And then Krishna starts to reveal himself within your heart. A potom se Kršna začíná vyjevovat ve vašem srdci, nebo z vašeho srdce. And the first thing he revealed is his form, his transcendental form. První věc, kterou vyjeví, je jeho transcendentální podoba. You start to see his beautiful face, Začnete spatřovat jeho nádhernou tvář, his sweet smile, jeho sladký úsměv, his curling hairs, jeho kadeřové vlasy, his peacock feather. jeho paví pero. He manifests himself in your mind. Projeví se ve vaší mysli. This is not a function of the material mind. Ale pozor, tohle to není funkce hmotné mysli. You cannot forcibly try to meditate on Krishna. Nemůžete se násilně pokusit meditovat o Kršnovi. That is a fabrication of your mind. To bude jenom výplod vaší mysli. That the mind is material. Mysl je hmotná. But Krishna reveals himself. Krishna se zjeví. It's not something you do out of your own endeavor. To není něco, co děláte vy svojí snahou. It's nothing you have to achieve. Není to nic, co vy můžete dokázat. On that level, things are only happening by Krishna's mercy. Na té úrovni se věci odehrávají pouze Krishnovou milostí. And you see his beautiful form. Takže vidíte jeho krásnou podobu. And then you start to see that there is a background. Krishna is in a spiritual place. A potom začnete vidět, že tam je nějaké pozadí, že Krishna je na nějakém duchovním místě. You may see parrots flying. Můžete vidět papoušky, jak tam létají. And the spiritual worlds start to manifest in your heart. A začne se ve vašem srdci zjevovat duchovní svět. Then you will see Krishna is not alone. Yes, there with his associates. Pak uvidíte, že Krishna není sám, má tam své společníky. Then you enter his aprakat lila, your pastimes, in your heart. Pak vstoupíte do aprakata lily, do jeho zábav, ve vašem srdci. So then the television set is repaired. Tak potom ta televize je už opravena. And then you will develop, your love for Krishna will not really increase. A potom ta vaše láska ke Krishnovi bude přirozeně vzrůstat. You come to Bhava. Stanete se na úroveň bháva. And that will deepen further to prema. A ta se prohloubí až do prémy. So that is the process of realizing Krishna in the heart by the chanting of the holy name. Takže toto je proces realizování Krishny v srdci, zpívání svatého jména. That's after liberation. To je po úrovni osvobození.
that so super realization is a stage in the devotee's development. Když ta realizace na duši je určité stádium But vývoje odené. by the chanting of the holy name, one comes to Brahman realization, then super soul realization, and finally prema is the Bhagavan realization. Takže zpívání svatého jména se dostaneme na úroveň Brahmanu, potom na úroveň Paramatmy, ale nakonec úroveň Prem. Because when one enters the spiritual world, there is no Paramatma in the spiritual world, only Krishna directly. Že v duchovním světě žádná Paramatma není, tam je pouze přímo Krishna. That, so yes, but although we are not on these higher stages, Ačkoliv my nejsme na těch vyšších stádiích, we can also feel Krishna in our heart. přesto můžeme cítit Krishnu v srdci. If you have a good japa and a good morning program, Pokud máme dobrou džapu a dobrý ranní program, you will be able to think more and more on Krishna in your heart during the day. budete schopni víc a víc vzpomínat na Krishnu v srdci během celého dne. In the beginning, you will only think of him when you have a problem. Na začátku na něj budete vzpomínat jenom, když máte nějaký problém. But then later, you understand, I've always a problem. A později pochopíte, že já mám neustále problém. And you start feeling helpless. Začnete se cítit bezmocný. And then you more easy to think of Krishna in your heart. To bude snadnější vzpomínat na Krishnu v srdci. And the more we think of Krishna in the heart, the more we will feel his presence. Krishna reciprocates. A čím víc budeme myslet na Krishnu v srdci, tím víc Krishna se nám bude Kdy budeme cítit jeho přítomnost. víc budeme cítit jeho přítomnost. So, any question? Nějaké otázky? I that when we chant like Namabhasa, then our anarthas are getting purified. But sometimes I have some period that I really can't get into japa. And I want to ask if just doing sincerely some kind of service will also get rid of some anarthas. So the question is like, does the service also cleanse the anarthas, or is just the name? That, Že vlastně jsem slyšel, že to srdce od těch anarch se očišťuje, až když vlastně zpíváme na té úrovni náma bhása. Občas mám to období, že prostě se mi vůbec nedaří čentovat správně, tak jestli, když dělám nějakou tu službu fakt ponořeně, tak jestli si ty anarchy taky očišťují. there are nine forms of devotional service. Shravana, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Pata, Sevanam, Martyam, Varnam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedam. Takže existuje 9 způsobů oddané služby. Each of these processes can liberate you. A každý z těchto procesů tě může osvobodit. But the chanting of the holy name is most essential. Ale zpívání svatého jména je nejdůležitější. It is Shravana, Kirtanam, Vishnu, Smaranam. It is hearing about Krishna, chanting about Krishna, remembering Krishna in one. To je vlastně všechno v jednom. Naslouchání, opěvování a vzpomínání na Krishnu, všechno v jednom. And it's a process for this age. Je to proces pro dnešní dobu. The other processes will be more difficult. Ty ostatní procesy budou obtížnější. But yes, entering Namabhas
Ale ano, když vstoupíme na námabásu, but you only enter Namabas with the chanting of a holy name and when you start to give up your offenses. ale do úrovně námabásu vstupuješ jenom, když se začínáš vyhýbat přestupům. We may imagine to be in Namabas, but that doesn't help. My si můžeme představovat, že jsme na úrovni námabásu, ale to nám nepomůže. Mostly that takes a while. You need mercy to enter this Namabas. Většinou to zabere nějaký čas, aby jsme se dostali na úroveň námabásu, potřebujeme získat milost. But we get the purification will start by the mercy of the spiritual master. To očišťování začne milostí duchovního mistra. That's the special mercy. To je speciální milost. And the spiritual master gives us instruction. You chant 16 rounds, follow the principles and so on. Duchovní mistr nám dá pokyny, zpíve 16, následují regulativní principy a tak dále. Whether we have taste or not, we should chant them. Ať už máme chuť nebo ne, musíme zpívat. And the other service also. A také dělat ostatní službu. And the other service will also purify. A ta ostatní služba nás taky očistí. But that's just a connection with our spiritual master, with the mercy of Krishna. That's a connection of the mercy of Krishna. Takže to je spojení s duchovním mistrem a to spojení je vlastně milost Krišny. Because the problem is we cannot enter anartha nivriti because we are too impure in heart. Problém je, že my nemůžeme vstoupit na úroveň anartha nivriti, protože jsme příliš nečistí v srdci. Because of our impurity in heart, we cannot overcome these offenses. A kvůli těm nečistotám v srdci nedokážeme překonat ty přestupky. That's called a vicious circle. You cannot get out. Říká se tomu začarovaný kruh, nemůže se z toho dostat pryč. You can only get out by the mercy of the spiritual master. Pouze se může dostat z toho milostí duchovního mistra. And that's Krishna's arrangement. You can get that mercy through serving the spiritual master. Takhle to zařídil Krishna, že tuhle milost můžete získat pouze sloužení duchovnímu mistrovi. Sometimes it looks like hope against hope. Někdy to vypadá jako taková naděje bez naděje. Yeah. But we continue, and by the mercy of the spiritual master, surely we will get out. A takže my pokračujeme a postupně milostí duchovního mistra z toho dostaneme. If it would be easy, you are purified in a few years. Kdyby to bylo snadné, se očistíte za pár let. But usually that doesn't happen. Ale většinou se to nestává. It takes 30-40 years. Trvá to 30-40 let. That is reality. To je realita. The process of devotional service is a process that goes over many lifetimes. Proces oddané služby je proces, který prochází skrze mnoho životů. But then there is that verse in the third canto that says, A ve třetím zpěvu jeden verš, who are chanting the holy names of Krishna have performed all the rituals mentioned in the Vedas. ti, kteří zpívají svaté jméno, vykonali všechny rituály zmíněné ve Vedách, Studies all these Vedas prostudovali všechny Vedy and has reached perfection in this study, a dosáhli v tom studiu dokonalosti. has taken bath in all holy places, Vykoupali se na všech svatých místech and so on. a tak dále. So if you chant the holy name, then this is not your first life in devotional service. Pokud už zpíváš svaté jméno, tak to znamená, že tohle není tvůj první život
podané služby. So we are fortunate to come to that point already. Takže my máme velké štěstí, že jsme se dostali do tohoto bodu. But by the mercy of the Spirit of Master, we will come out. A milostí duchovního mistra to můžeme přicházet, se z toho můžeme dostat. Because this process works, Tento proces funguje. that it's a process how to get the mercy of Krishna. To je proces, jakým získáme Krišnovu milost. In the first 5 stages, we have to do our part, and Krishna will give his mercy. Finally. My musíme vykonat naši úlohu a to, co máme dělat, a potom Krišna dá svoji milost. And after liberation, the further development, it's only the mercy of Krishna. To bylo na těch prvních 5 stádiích. A potom ty další úrovně, tam už všechno probíhá jenom Krišnou milostí. But then it's not, after that, it's not that we have to achieve something. Potom už to není tak, že my musíme něčeho dosáhnout. It's not nothing that we can achieve on our own endeavor, like in this world. No. Není to nic, co můžeme získat naší snahou, jako se to uděje v tomto světě. No, it's a process of revelation by Krishna within the heart. He will reveal who you are and who he is. To je proces sdělování v srdci od Krišny. On ti zjeví, kdo je on a kdo jsi ty. That is the progression of developing love for Krishna. Tak takhle to je ten postup rozvíjení lásky ke Krišně. Hare Krishna. Anything else? Yeah, good. No? Co by Maharaj doporučil těm, kteří mají problém přidat úroveň bhajana kriya? Protože kolem sebe můžeme vidět, že ostatní to udělali, ale ono to prostě není jednoduchý, protože je těžký udržet tu sadhu sangu, je to takový boj. Co by Maharaj doporučil? What would you recommend somebody for some reason, for somebody it's difficult to get on to the platform of Bhajana Kriya? We see that many people they get to this platform, but for some it's difficult to get on the platform of Bhajana Kriya. Mm-hmm. That to come to that platform is the way to come to that platform is association with advanced devotees. Takže abychom se dostali na tu úroveň, musím se združovat s pokročilými oddanými. Associate with those who are advanced, and you will become affected by them. Se bude združovat s těmi, kdo jsou pokročilí, tak tě to ovlivní. But factually, the process of devotional service in the beginning is always austere. Na začátku proces oddané služby je někdy odříkavý. You have to follow these 4 regulative principles. Musíte následovat 4 regulativní zásady. In the beginning, it's difficult. Na začátku je to obtížné. Later, that becomes easy. Později se to stane snadný. But we have to do the austerity. Ale my musíme vykonat to odříkání. If we are not prepared to do the austerity, Pokud nejsou připraveni vykonat to odříkání, you cannot make spiritual advancement. tak nemůžete dělat duchovní pokrok. That's not possible. Není to možné. Therefore, on a practical level, Takže proto na praktické úrovni we see devotional service is not be for everyone. vidíme, že oddaná služba není pro všechny. What Krishna explains that in the Bhagavad Gita in the 12th chapter. Pan Krishna vysvětluje v 12. kapitole Gity. If you cannot always think of me, then Krishna says, follow the regulative principles of bhakti. Krishna říká, pokud na mě nemůžeš neustále vzpomínat, tak následují regulativní zásady bhakti. So if you cannot always think of me,
perform sadhana bhakti, follow the rules and regulations, chant japa, do devotional service, and so on. Jinými slovy, pokud nemůžeš na mě neustále myslet, tak se zaměstnej v sadhanou bhakti, zpívej svaté jméno, vykonávej oddanou službu a tak dále. So that's bhajana kriya, that is sadhana. Tohle, ta sadhana, to je bhajana kriya. Krishna said, if you cannot do that, work for me. A Krishna říká dál, když tohle nedokážeš, tak pro mě pracuj. And if you cannot do that, Pokud ani tohle nemůžeš dělat, then try to cultivate knowledge about me. tak potom se pokus kultivovat poznání o mě. So Krishna gives different options. Takže Krishna dává různé možnosti a výběr. But the best is sadhana. A nejlepší je sadhana. And associate with those who are advanced. Združovat se s těmi, kdo jsou pokročilí. They will give you the inspiration to come to the required platform of bhajana kriya. Oni ti dají inspiraci, aby se dostal na tu potřebnou úroveň bhajana kriya. Does that help? Yes, please. Maharaj, I wanted to ask you, what is the position of the path who have many times like eating out at the time of initiation, which amount takes all the things. I hope he doesn't need to concentrate for what is the position of us we have found to engage in these things? And even though we are committed to anything. That Jaká je naše postavení, když jsme jako vyspáchali tu hříchu, když je povinná určitá vybereme sebe, že je tam musíme. Jaká je naše postavení. Spáchali hodně hříchů, vlastně jedli jsme krávy a tak dále, že to jako bylo odebráno jako zasvěcení. Doufáme, že to myslíte, ale jaké je tedy naše postavení. the spiritual master takes our sinful reactions as long as we are following his instructions. Mistr odebírá naše hříšné reakce, dokud následujeme jeho pokyny. It's not that the spiritual master takes all your sinful reactions at a fire sacrifice and it's done. Není to tak, že duchovní mistr odebere všechny hříšné reakce při tom obřadu zasvěcení, že to oběti a tím to skončilo. That's not what Krishna says in Bhagavad Gita. To není to, co Krishna říká v Bhagavad Gita. Krishna says in Bhagavad Gita, Tatvina Panapana Paripasnan Sevya Protection Tete Hyanam Hyanas Tatvadakshina. One takes shelter of a spiritual master and serves him with humility and inquire from him about spiritual life. Krishna říká, že máme odezdat duchovnímu mistrovi, sloužit mu a dotazovat se ho na duchovní život. And when one does that, Yatyatvana Pranamam Evan Yasyasi Pandavam Yena Bhutane Asheshani Takshashyati Atomai, then you will start to see clearly how everything is connected with Krishna and is in Krishna and belongs to Krishna. A když to osoba dělá, tak potom postupně začne vidět, že Bhagavad Gita in English. Bhagavad Gita in English. Yes. všechno pochází z Krišny, všechno je v Krišnovi.
And then Krishna speaks about the transcendental boat. A potom Krishna mluví o transcendentální lodi. If you get on the boat of transcendental knowledge, Se dostanete na loď transcendentální poznání. yeah. Apsitas Pabius Europeo Papaketimus Apagana Plavenium Krichnam Santarishasvi. But so once you are situated on this boat of transcendental knowledge, you will be able to cross over the ocean of miseries. Kdyby tě druzí pokládali za nejhříšnějšího ze všech hříšníků, na lodi transcendentálního poznání dokážeš přeplout oceán utrpení. And then Krishna speaks only about the burning away of your reactions or your sinful activities. A teprve potom tady Krishna mluví o tom pálení hříšných reakcí, hříšné činnosti. Yadaidam sosamiduk nirpashmasakotarunam saknachni sarvakarmani pashmasakotar kotetata. As the blazing fire turns firewood to ashes, O Arjuna, so does the fire of knowledge burn to ashes all reactions to material activities. O Arjuna, tak jako planoucí oheň obrací dříví k popelu, oheň poznání spaluje na popel všechny následky hmotného jednání. So by serving the spiritual master, you get transcendental knowledge. You start to see things connected with Krishna. Takže sloužením duchovnímu mistrovi dostaneš transcendentální poznání a začneš vidět, jak všechno je spojeno s Krishnou. By that knowledge, you come on the boat of transcendental knowledge. Tímto poznáním se dostaneš na tu loď transcendentální poznání. And by that realized transcendental knowledge, your sins are burned. A tímto realizovaným transcendentálním poznáním jsou spáleny tvé hříchy. We sing every day Každý den zpíváme, that Divyagan rite pokasito. Divyagan. By the mercy of the spiritual master, this Divyagan is realized within the heart. každý den zpíváme Divyagyána hride prokaši, to milosti duchovního mistra. To božské poznání je zjeveno v srdci. Riddhi, the heart, Hridi, v srdci. Pokashita becomes manifested. Prokaši to znamená, bude zjeveno. That so by the mercy of the spiritual master, that we get this knowledge realized within the heart by following his instructions. Že milosti duchovního mistra tím, že následujeme jeho pokyny, tak to poznání je zjeveno v srdci. At that moment, our sins are burnt. Simple reactions. V té chvíli jsou naše hříšné reakce spáleny. So it doesn't come automatically. Takže to se neděje automaticky. If you follow the instructions of the spiritual master, then your sinful reactions become burnt. Pokud následujete pokyny duchovního mistra, potom všechny hříšné reakce jsou spáleny. That it doesn't happen by the fire sacrifice. Neděje se to tou ohňovou obětí, při té ohňové oběti. Takže, so does it mean that Guru doesn't have to suffer for our sins? No, he takes the sins at that moment. Ne, on jako bere ty hříchy v tom okamžiku. But it's burnt by his by his fire of the devotional service. It's burnt. Ale je to spáleno tím ohněm oddané služby. He takes them and it's burnt also. On je odebere a je to taky spáleno. That he doesn't have to suffer for it. On za to nemusí trpět. But after initiation, if you do willingly sinful actions, Ale po zasvěcení, pokud
vykonáš jako vědomě ty činy, you break the agreement, tak vlastně porušíš tu smlouvu, then you will suffer. pak budeš trpět. But if the spiritual master is a pure devotee, that by his pure devotion, it's all burnt. Pokud duchovní nechce čistý oddaný, tak jeho podaností to všechno je spáleno. And that, but it's through the transcendental knowledge that it is burnt. Realization. Je to spáleno tím That, transcendentálním poznáním, tou realizací. sometimes devotees think I sit at the initiation and then all my sins are gone. Thank you, Guru Maharaj. I will let you know if I need you again. Někdy si oddaný myslí, že tak, teď ty zasvěcení všechny náříšné reakce byly spáleny, děkuju Guru Maharáži, nashledanou. A když tě budu někdy zase potřebovat, tak se ozvu. But it's not like that. Ale takhle to nefunguje. It's by following his instructions you get knowledge, and by that knowledge you realize knowledge. The reactions are burnt. Je to tak, že následováním jeho pokynů získáte to realizované poznání a tím realizovaným poznáním je to spáleno. So it's a process. Takže je to proces. Yeah. Divya Gyan Hriday Pokasita. But of course we have our spiritual master. Takže my máme naše duchovní mistry. But we are all connected with Srila Prabhupada. A všichni jsme zároveň spojeni se Šrilou Prabhupádou. And we are also connected with other devotees in the Guru Parampara. A jsme taky spojeni s ostatními oddanými Guru Parampara. If we have other Shiksha Gurus, that's also a connection. Když máte další Shiksha Guru, to je taky spojení. That our Guru Parampara is not a Diksha Guru Parampara, it's a Shiksha Guru Parampara. Naše Guru Parampara není Diksha Guru Parampara, ale Shiksha Guru Parampara. So we don't have only our Diksha Guru, we can also have Shiksha Guru. My nemáme pouze Diksha Guru, ale můžeme mít i Shiksha Guru. And serve them also. A sloužit také jim. And they are also connected with the Guru Parampara. They are also connecting you. Oni jsou taky spojeni s Guru Paramparou a oni tě taky spojí. That is, and it's allowed to accept as many Shiksha Gurus you want. A je dovoleno přijmout tolik Shiksha Guru, kolik si přeješ. Only one Diksha Guru, but many Shiksha Guru. Pouze jednoho Diksha Guru, ale mnoho Shiksha Guru. And they are also connecting us with Prabhupada and Guru Parampara. A oni nás také spojí s Prabhupádou a Guru Paramparou. And they will also take your sinful reactions. A oni taky odeberou tvé hříšné reakce. It's not just a Diksha Guru. Není to pouze věc Diksha Guru. That's a misconception. To je špatné pojetí. But our Diksha Guru has a special position. Ale náš Diksha Guru má speciální postavení. He's a Sambandha Gyan Guru. On je Sambandha Gyan Guru. He made your first connection with Krishna On in the Guru Parampara. On dělá to první spojení s Krišnou v Guru Parampaře. And therefore he has always a special position. A proto má vždycky speciální postavení. But it's not the only Guru. Ale není to jediný Guru. Does that help to understand? Okay, thank you. Good. Thank you very much. Tantra Srimad Bhagavad Gita ki, Prabhupada ki.